Navraz, otevri. Není problém. Co tam je, že mi řekni? Bote. Nechci zastavit tu vodu už? Ve kterém najednou odejde turbo a sobě přestanou mít výkon a přestanou táhnout a začnou padat v zemi. V tu chvíli se Santa na plase nedále, všechno propadne ledem dolů a všechno bude vydat. Zasvěďte uši, jo. Ne, já nebudu. No tak to fakt podluchneš, jako vole. Já to mrdám. Ještě jednu. A to se když ty už nemáš zaspat. Poslouchejte pohádku o Havlisový botě. Máťo. Měl jsem Havy boty. A udělal jsem to. Ožíček. Dobrý zásah, dobrý zásah. Tak. Byste, poslouchej, když byste vlezli na vrchol té střechy. No tam asi vylezlo, miláčku, neboj. Jako já nikoho zachraňovat nebudu. Já. A taky ne, já se budu smát. Jo, no. Ty vole, ty říkáš, že jsem zvaš lezačky, vole, máš pantofly. Ty vole, to je debil, vole. Ty král, ježiš. Pak to narovnej, to vypadá hezky. To se mi... To ne, já se spíš myslím, že se nejdrží. Že jo? No ale ty vole, ty, vem si boty, vole, když to to, vole. Ty vole. Jsi to pokrapený.
Ježiši! Ty vole, už vždy si vždy dopřipravte 155, ty vole. A Havlis taky bude za chvilku. Dva. Podrž to. Můj tam hodí zpátky. Když je poslaný, jo. Skoro ryčí, ty vole. Do okapu, ty vole. Ježiš, je tak levej, ty vole. Je tak levej, no. Ryči, vykašli se na to. Ryči, ty, tref ten dům. Ryči, ty vole, ty se tak levej. Ty vole, ten poletí s ním, vole. No, tady hrotíte, ty vole, úplně největší zbytečnosti. No, ještě ten žebřík musí opravit. Ne, on se rozbil. Trošku. Ještě tam máš botu a ponožku. Bacha na prdel, vole, u háku. Žerto, to je moje! Než tlustá, vole. Vypadni, vidět, ty nechcem, vole. Už tady seš tlustá, jak... Z prdele kombajn, jak už žereš, vole. Ty vole, dělám kombajn do prdele. Slečno, ukažte mi svoje kalhotky. To je kurva. Klub detektivů Mickey Mouse. Kvůli, vole, ani kvůli jednomu klásku se neotočí, vole, když se má klás. Že ty nebudu šoupat vejka. Dobře, tady máte můj průkaz, abyste nevěděli. Jezinka! Já ti zpeřuju svůj průkaz detektiva, který může zkoumat kalhotky. No čau, babi! Já si ti chtěl popřát všechny ze všech svátků, jo? No, díky. Díky moc. No, jo, taky. Jo, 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 prostě dobrý, no, moc tě nebolé, no, polička, dobrý. Jo, tak jo. Taky se mě, no, pozdravuju, jo, jo, měj se, čau. Jakému svátku, ty vole. Jo, máš dnes takový výrušil asi z toho. Jo, jsem asi rád. Máš víc. Svaté, vole. Vlastní duší kreslím fresky na stěny, fakulem neslouží místo štěny. Samým tahem, jedním tahem, srdce z lásky máluju. Miláčku, tak...
a takhle jdeme Silvestra.